Fritéza Tefal FV501815, mini trouba s bohatým příslušenstvím. Co se ukrývá v krabici? Jako první vybalujeme horkovzdušnou fritézu Tefal. Čtvercového tvaru. Má zaoblené hrany, lesklý černý plášť a stříbrné prvky. Váží 8 kg a také na kuchyňské desce už nějaké místo zabere. Spíš než klasickou horkovzdušnou troubu, tak připomíná mini troubu s typickými výsuvy. Abychom byli konkrétní, dosahuje rozměru 37 na 32,3 a 32,5 cm. Velkou výhodou přístroje je však objem, a to je 11 litrů, což by podle výrobce mělo vystačit na 6 porcí. Plus udělujeme rovněž za příkon 2000 W, který rozhodně patří k nadstandardnímu a postará se o rychlou přípravu. Na čelní straně najdete dvířka se skleněným průzorem. Nad víkem fritézy je pak název značky Tefal a nad ním se nachází poměrně velký a přehledný LCD display. Kromě fritézy najdete v krabici bohaté příslušenství. Je to košík na hranolky, dvakrát rošt, vidlici na kuře, grilovací desku s odnímatelnou rukojetí, odkapávací misku. Jediné, co nám chybělo, byl podrobnější návod, který by se hodil například při vysvětlení funkcí. Musela nám stačit stručná příručka, která znázorňovala surovinu, váhu, teplotu a dobu přípravy. Například, že pro 700 gramů hranolek máte nastavit teplotu 200 stupňů po dobu cirka 30 minut, anebo že 120 gramů kuřete připravíte za 1 hodinu. Otazníky visely také nad přehříváním samotného přístroje. Teplotu i dobu přípravy velice brzy vychytáte, to je jasná věc. Pokud si ale chcete být jistější a hodili by se vám do začátku nějaké rady, naskenujte si pomocí smartphonu QR kód v přibalené příručce. Otevře se vám online knížka s recepty na 30 stranách. Najdete tam recept na grilovaný lilek s pestem, cuketový koláč, hranolky z batátů, krevety obalované v curry, kuřecí paličky i muffiny s čokoládovými lupínky. Na kuchařce je nejlepší to, že je skutečně šitá na míru právě fritéze Tefal. Poradí vám, které příslušenství využít, do jaké části fritézy je umístit, jaký zvolit program i jak dlouho to bude cirka trvat. Ať se jedná o vaši první fritézu, anebo jste ještě neobjevili veškeré její možnosti, dozvíte se také další užitečné tipy. Například, že dovnitř můžete klidně použít pečící papír. Fritéza Tefal připraví až 3 pokrmy najednou. Výhody horkovzdušných fritéz obecně už nejspíš znáte. Připraví vám smažené dobroty bez oleje. To znamená stejně skvělá chuť, ale s menším množstvím tuku, a to až o 80%. Většina z nás si pod pojmem fritéza představí přístroj s jedním vnitřním košem, takže s minimálními možnostmi v takovém typu zařízení není ideální připravovat více potravin najednou. Fritéza Tefal však vám místo jedné úrovně nabídne hned 3. Pokud zrovna nechystáte celé kuře, můžete s fritézou Tefal využít 3 úrovně přípravy za použití drátěných košů a grilovací desky. My jsme tak zkoušeli například grilovací klobásky z hranolky pro 3 osoby. Protože ale ze šťavnatých klobásek kapala šťáva, bylo nutné použít i odkapávací misku. A jelikož do vrchního patra jsme dali hranolky, využili jsme vlastně přístroj na všech 3 úrovních. Skvělé je, že se chutě jednotlivých potravin nepromísí. Pár rad pro ty, kteří si pořizují horkovzdušnou fritézu poprvé. Předtím, než potraviny vložíte do fritézy, je nechte pár minut rozehřát. Připravujete najednou 2 potraviny s rozdílnou teplotou, pak nastavte tu nižší a do horního patra dejte jídlo, které vyžaduje vyšší teplotu. Z našich zkušeností jsou potraviny umístěné v horní části hotové rychleji. Pokud je to možné, vyhněte se vrstvení potravin na sebe. Při přípravě pokrmů v trojobale přidejte do strouhanky trošičku oleje, aby nebyl pokrm příliš suchý. Na LCD displeji si nastavíte vše potřebné. Jak už jsme zmínili, fritéza Tefal je vybavená LCD displejem, který vám usnadní přípravu na maximum. A protože místo návodu dostanete k fritéze spíš příručku s tipy, na kolik stupňů co grilovat, nejvíc při kuchtění oceníte právě intuitivní displej. Pomocí tlačítka menu si zvolíte některý z 8 přednastavených programů. Hranolky, kuře, maso, ryby, pizza, dort, sušení, grill. V pravé části si pomocí šipek nastavíte dobu přípravy.
Drobnou nevýhodou je, že tento časovač s maximální hodnotou 60 minut musíte nastavit minutu po minutě. Není možné šipku podržet a nastavení tak urychlit. Nalevo pak vyberete teplotu od 45 do 200 stupňů. No a můžete zapnout tlačítko Start. Pak už se celé vaření rozběhne a na displeji můžete sledovat, kolik minut dokonce ještě zbývá. Když budete chtít jídlo zkontrolovat, případně otočit třeba maso, tak stačí samozřejmě jenom otevřít dvířka. Proces přípravy se přeruší a po zavření dvířek přístroj automaticky pokračuje v práci. Jakmile skončí nastavená doba, informuje vás zvukovou signalizací. Přístroj pětkrát zapípá a poté proces ukončí. Jako mikrovlnka. Při vyndávání grilovací mřížky přijde vhod i odnímatelná rukojeť, se kterou mřížku vytáhnete i přenesete. Stejně tak poslouží také lehký kovový držák, s jehož pomocí nadzvednete celý drátěný košík. Kromě přednastavených programů vám bude k dispozici rovněž 9 manuálních a automatických funkcí, mezi které patří smažení, pečení, sušení, zapékání a další. Využijete samozřejmě i příslušenství. Hluboký drátěný košík je určen na hranolky. Zatímco v těch mělčích košících si můžete připravit například zeleninu. Pokud chcete využít funkci grilu, sáhněte po grilovací desce s mřížkami, která vám na stejku, ale třeba i na grilovaném lilku vykouzlí oblíbený vzor. Druhou stranu grilovací desky s kruhovým vzorem pak využijete třeba pro upečení menší pici. Fritéza Tefal zvládne ugrilovat i celé kuře. Milujete kuře na rožni? Nejspíš by vás sotva napadlo, že celé kuře o hmotnosti až 1200 gramů si můžete ugrilovat ve fritéze. S testovanou fritézou Tefal to možné je a velice jednoduše. Kuře ochutíte podle svých představ a napíchnete ho na grilovací jehlici, která je přibalena v krabici. Ta se pak upevní přesně do prostřed fritézy, do drážek k tomu určených. Kuře navíc nemusíte otáčet. Díky horkému vzduchu, který cirkuluje uvnitř celé fritézy, bude ugrilováno pěkně rovnoměrně a ze všech stran. Přebytečnou šťávu pak zachytí odkapávací miska, kterou dáte do spodní části. S fritézou Tefal FV501815 se můžete těšit na jídlo plné chuti, rychlou přípravu zásluhou 2000W příkonu, bohaté a praktické příslušenství i možnost tříúrovňového pečení. Díky objemu 11 litrů zvládne připravit oběd pro celou rodinu a dokonce s ní vykouzlíte oblíbené sušené křížely, nebo banán, nebo meruňky, nebo cokoliv vás napadne. Je to vlastně taková šikovná menší trouba. Údržba je velice jednoduchá, veškeré díly lze umýt v myčce na nádobí.